tak ona Velká Pardubická je o takovém hraní si s tempem. Někde zrychlit, někde zpomalit. A to nejsou jako, jsou jisté pasáže, jako, které jsou normální, ale jinak to člověk musí cítit, jestli může jet a nemůže a tak. Stáří nás porazilo. Díky. Co příští rok? Ta pravděpodobnost byla velká, ale jsou to dostihy, nikdy nevíte. Tak kobyla je tak zvyklá chodit, má svoje tempo, výborně skáče, takže na tom ona vydělává. Takže to bylo i proč ona dnes vyhrála.